Kluci fakt chci. Ty přišli peře a já tam tu křeč, vole. To je jak se zapře, že jo, ty lodi. Vždycky se na to kouká, no. Ale nemohl by si to přesunout na druhou stranu, takhle tě mám proti sluníčku. Tak pojď dáme asi. Máš vidět taky nůž, já jdu taky trávě. No trochu babicu dělej, ne? Děkuji. Já babicu neumím, to je idiot. Loupeme cibuli, když nemáme cibuli, Dáme vajíčko, když nemáme vajíčko ani cibuli, nedáváme nic, vole. Teďka nám prosím... Magi máme vždycky, Takže ve výsledku máš prázdnou pánev a volejvník akorát. Botáčíš volej takhle. Davač leží vaří, vole. A no, vypadá to tam není. Prostě nám ukážeš, jak se dělá guláš, když na to nemáš ingredience, vole. Přesně tak. Au. Co děláš? Ty vole. Koukej, jak se mi klepe ten ukazatel. Jaký? Co teda budeme dát? Vejce? Salám. Vejce salám, pak to něčím zahustíme. Nepřihodíme do toho tu sekačku? Nebo tímhle. Ne, to je zbytečný, ty, abys měl něco zítra, ty vole. Tady máme do síba. Tak se neskazí. Tak musím si snít. Zahustí to chlebem. To je pravda zase, ale. Co? Zítra na vaření moc času nebude. Jaký fakt? Spíš vůbec. Tamhle někde ta sekaná. Jo, hned za rohem ve vchodu. Zadujeme ve vchodu. Ty nemáš kde vařit, co nalodíme jeden. Jarda je taky šikovnej. Se nemůžu soustředit. Ten je šikovnější štěla. Počkej, ale on si uřízne na chvíli prsty. No, Bude lepší. právě na to čekám, vole. Jako doma. To už šlo, hele, prej, to je dobrý. Máš to zelení mě koření. Od kdy se dává sekaná do guláše? Od dneška. Co? Už je dobrý, protože to je hlavně tvůj teď krájíš hlavně. Já svůj ne, to je Martina. Aha. Vole, končíš, vole, vyhazuju tě. Jeden. Daj párečky. Ne, nekrájí nic hlavně, ty vole. To polož na zem. Já nevím, proč to je na tom, když to nehoří. Nemáme zapalovat zatím ještě. Jak to budeme dejchat, nebo co? Mám doufat, že to sluníčko to opeče. Škrtli kolem omrky, dneska Úprava dušením, dejchneš na to. To by musel tenhle šefík na to dejchnout. Dejchni nám na to, ono se to udusí, to maso. Ty blbečku. Takový smrad, vole, že... Počkej. Můžu do toho přihodit vlas? No, klidně dva. Třeba si dědy vševědy tam hoď. Vševědy? Ne, ale... To je Tatra. Tak. No, to je sviňák. Tatra mlíko. My jsme dávali paštiku vlastně do toho, pamatuješ? Na Ty týho. král. Do čeho jste dávali paštiku? Do guláše, bylo to dobrý. No to muselo být, ty jo. Máš ten zapík? Má někdo po ruce zapík? Ne, my nekouříme. Jo, vidím. Počká tam. Vidím, má po ruce. Má ho. A zapalovač taky. No zapalovače nepochybuji. Akorát ne po ruce. Jardo, ty seš fakt prudce šikovnej, ty vole. Je no. Já vím. Já se za to Si nechci. uřízne ten palec. Polní polínky. Polní umění. Ty párky Ale taky. mě to prkínko a už moc polní nepřijdou. A přidej. Ale není na to trošku malý kotel, mo tady budeš mít takovouhle hromadu, Prosím ale... tě, neřeš to. Páne jsem nechal doma, no, já ji nechtěl brát. Říkám si, že to nemá cenu. Tak nejsou jak PC. Je to slabota. No je koření? Lečo s klobásou. Normálně. Ty vole. Párky. Je, oni jsou spojený, jo. Měl si radši nechat na zmrzlinu. Židličku. Dáme na kolečka, co? Zkus čtverečky, vole. Fazole, ježiši, to zase bude noc. Nic není Co problém. jinýho? Chcete čtverečky, budou čtverečky. A přidej, ty se s tím... Počkej, on chce čtverečky, já mu udělám čtverečky, jo. A běda, jak to bude v obdélník, jo. No tupej nůž nějaký. Ne, No jaký pán takový nůž. levý ruce.
To je taky šikovnej. Aby udělal 2 kostky, ty vole. A teď ten prst přijde, holku. Dělám detail, bude krev. Vidíte? Já bych chtěl ukázku toho, jak Jarda je šikovnej. Dostal titul inženýra, jo? Ani párek nenakrájí. Tohle jsme se neučili, vole. Jo, to zkoušku neměl. Velebnosti ty. Vole, my jsme dělali ve cvičeních lecos, vole. No, ale jenom jim mluvit, ty má titul. Letos jsme dělali lecos. Ti se padá všechno. No co, no, ty tu dali každému volovi. Přijdu lišky zase. Ty ho taky jednou dostaneš. A to je důkaz. Ale než on ho dostane, Tak moje vnoučata budou mít 2, vole, já vím. No někým ty blbce značkujou, viď, aspoň takhle. Počkejte, nenecháme jedno... Chceš nějak na snídaní? jednou na No, já svíčku, jsem myslel do toho asi. Jo, jo. Teď Celé někam schodit, dostanu dolů. Sekáme tam. dej těm párkům, vole, dáme za mi párek. to necháme na zítra, někam do stínu, vole, s tím. No dostanu, vole. No, to viděl. Tam jo, Ale je tam stín. Celou, jo? Ty vole, to se zeserem. Já dej To tam dělá, tak mytičku. celá nebude. Tyčku? Romantičku nějakou. Akorát jednu. kluci v akci. Vole, babice hadr. A mu to pošlu, jak se vaří, vole. Už to po Lejkovi, vole. Já jsem tam dal tyčku, jak to dal. A když ti přinese větev, ty vole, No, já to problém nemám. no, já právě koukám, vole, vy jste naspali hovno, vole. Máš? Poběží okolo čoknu, ty vole, vysere se ti do toho. Toho máme hned víc, vole. Vidíte tady hladový krku, koukni na to, ty vole. Ty se jenom kochají. Tohle mi fakt nikdo věřit nebude. To ne, vole. Ani z toho Ani videa. z toho videa. A marouny, vole, no. Univerzální strava. To ten hermouš. No, to tam máme taky. Ale ten tam jdeš ke konci, No, ne? jasně, jasně. Přilepí. To je za prkínko, vole. Debaci normálně. Se správně takhle Abych to netestovala v oceánu, tak jestli to je zapuštěné. Jak krásně. Dělej, hoď to tam, ty. Vývrtku to vyšla. Ten úp. Vývrtku? Docela vám dochází ešus, kluci. No jiná vada. Já to zlikviduju, aby nedošel. Znáte Počkej, tu to tam pohádku jdeš o na pejskrovi závěr. jako No, tak to čičce, aspoň jak na kraji. vařili dort? Je ten pytlík svině. Což smrdí to dobře, to nemohu říct, vole. Ale jako... Vole, Máš to jsou pivo? kousky, jeden jako tam je druhý. Vole! Co děláš? Nic, hodil spíš na ruku. Co děláš? To zaliváme Ty vole, pivem. řek si pivo a naleješ tam bráník, vole? Jsi prase. To je jediný, co se tam dá dát. Bráník je dobrý na vaření, jsme zjistili nahoře. No, na posrání možná. A doufám, že mi jenom zbyde vařit, nic baterka, až to jiného. budou jíst, ty vole. To si radši nej hodinu potom. Takže tady budeme běhat po lese a hledat volný strom. Hnusný, ne? Ty činky Kdyby to vyhol. něco chtělo. Slyšej na to. Čumě jedno. Ta tyčinka v tom má není moc dobrá. Jaký jsou ty činky na pivu? Dost divný, vole. Ty bordel, tak to jíš. Ježiši, jdi do prdele. Nezapomeň, že držím ostrý předět. A jsem s tím dost nebezpečný. Jo, no. Ježiši, nešáhej mi do toho, když vařím. Tomuhle se ještě říká vaření. Nevím, jestli bych takový název odborný použil pro takovouhle diletantskou práci. Ty nech to tam. Jardo. Ty vole, jsi normální? No právě, že ty tyčinky v tom nejsou. Ty vole, inženýr, já to nepochopím Ty prostě, pak ty vole. vybereš. Všichni se zbláznili na tom ČVUT. Zašlápnej No. tě to údajně kýdlu, tak Člověče, asi jsme se měli z nějaký pruhovaný triko. Vysladil, že... Tam dáme. Majku. Lehčí tam jízní. Majka tomu dodá v chuť. Počkej mi na chvilku ten nůž. Nedoporučuj mu nic. Půlku nejenom. co děláš? Prosím tě, ty jsi nebyl na ohři. Že jsi nebyl na ouře, ty nevíš, co Není zkaženej. se chytne chuť.
A ještě jsme tam, co jsme tam dávali? Jo, ještě jsme tam dali rybičky, vole. Se dneska najím. Obětoval tu sekanou. Jsem možná tu sekanou vyhodil do hajzlu. Ještě jsme tam To dali se pak semele, dá se to do střev a říká se tomu salátek. párky, vej, tak A jako bylo já to nevím, dobrý. co se ti na tom nelíbí, bo. Nesmíš koukat, musíš Ti tam dej rovnou celou, ne? Ať se neskazí do zítřka. Přiměřeně. Babice, vole. Když Když nemáte červenou papriku a guláš, tak jako tam dám dáte- paštiku. Tak Dám tam dáte paštiku. paštiku a nejlíp játrovou. A když nemáte klasickou játrovku, může být i kuřecí. Až nemáte kuřecí, taky tam nedáte. Nedáte nic, nevadí. Když nemáte paštiku, dáte 3 vejce. Když nejsou 3 vejce, Že jsi tam nedal to vajíčko. to přijde nakonec. Ještě vůbec má ten pořád, ten babice? Já nevím, já to nesleduju. Ty vole, pánové? Ideální teďkom pořád. Já jsem viděl 2 Co, díly a rostl jsi hrozně se z toho? iritovalo, jak ta říká, použijete pánvičku a říká přímo její jako název výrobce. Čo je tam i prodával, Já jsem to vole. nikdy neviděl, jenom Co? vždycky slyším ty Hrozný. hlášky právě. Není to úplně špatný. To asi karál, Použijete pánvičku a teď se třeba flamingo To od tvoje výrobce, sekarál, blablabla, to se pěkně mrví, vole. Ale kus chleba. Já tam uříznu jenom kousek. Je tam ještě pivo trochu. Počkej, chleba do toho teď nekrájí snad, ne, proboha. Prosím tě. Nebyl nahoře. Teď se rozmočí ty vole, akorát, No teď jo? no to nechci vole, tak si ho tam dej potom. Zahustí. Přesně. Nejsi babice. Vole. Ještě tam lízní pivo. Víš, pak to vyklepne na to prkínko, nakrájí to jak dort a máte večeři, jo. Vodácká My děláme paštíka, konzervu, vole. vole. Z toho Vyrábíme tohle teď, vole. Já si jdu pro ten svůj celozrnej asi ty vole. Ještě by to chtělo teda nějaký éčka do toho. Mám tam kolik? Ale 50 eurocentů. já myslím, že těch éček je v těch boostech až ty vole. Něčím to maso vyrobit musí, jo. Co bych ještě do toho věnoval? Ne! Jo, musí. Ne, Tak dáme polívku. neboj se toho, Máme ne. pro dost lidí. Dáme guláš, ne? Ty si Tohle to- postěžuješ jenom. Tolik silných povah tady není, aby to někdo je. My jo. Pivo se vyvaří. Dobrý. A zbytek víc vrací. A co, ale chvíli to budeš mít Ale žaludku, zase vole. dobře se to bude zvracet tohle. No, to věřím. Má zajímavou konzistenci. To vypadá jako už když to bylo jednou. Takhle nám to vypadalo vždycky, vole. To vařili Hoši. cokoliv, jo. Teď tý sekaný litru. Ona bude docela Takhle se dobrá. dělá kuře na Ne, paprice. to jsme tam dávat neměli, to kazí. No, já myslím, že tohle to se zkazit moc nedá, ty vole. Jako když to Je vidím, to jak šlechta. tohle to jestli dostávají ve vězení. No pánové, Jíst se to nedá, ale Babuží. zvracet to půjde, veď? Pochval si to, nikdo jiný to za tebe neudělá. No, co? Hmm, Dobrý. to se dobře vysere. To je rychlý. Tak jeden. Kde je ten bordel? Tady. To tohle. Když nemáte maso, do guláše dejte tam hermelín. Ty král. Ještě ty Teďka se to fakt hezky spojí, ty vole. fazolky nemusíš, vole. Tu fazolky ne, vole. Ty krále, a po nich se dál, vole. To už se na to nemůže koukat. Co je? Ale že jsi rozzenej, ty vole, nový šéf kuchař. V Imperiálu by tě mohli zaměstnat. To viděl. Nových receptů, jo. ještě tu mám tu nějaká. No tak dělej. No to jsme tam dali taky, Ty jsi ho tam dali minuláky, no. My akorát jsme ho neměli. Ty vole. Přesně ten je To on. je přesně on. Hmm. Ale já myslím, že to je paštika, ne to rejčatový protlak. Ty vole, proč to nenazví? Paštíka, vole. Máš teda tu nějaká? Guláši? Co si kanou? Ale když jsem to jedla, tak nemůžu posoudit. Ty vole. To bude vypadat nechci. To konečně chytí tu správnou barvu. Konečně. Teď to bude vypadat jako guláš konečně. Vy jste se mi dneska smáli, že se mi chce zvracet, co? Sedí se zase. Ne, No, Já jsem zvědavý, jaké osádky lodí budou zítra často stavět. Prý půl desátý vyrazíme. Už tady budeme 8 vybravený. my možná ani nevyjedeme. Vy si ani nezapídejte ten jeho prezent. Kašný rejčatový protláček a Ale že pomyslím, tohle že to je stavět paštika. určitě nebude teda.
Skoupil dobrou paštíku. Jak jsi to Já jsem to poznal, že... vzal doma, akorát jsem na to nekoukal, jsem to nabral. A z paštiky se vyklubal protlak, no. To docela dobrý. Tak aspoň to bude mít teďka Táhni jakou do barvu, prdel, viď? nebo tě taky zabiju. Tvojí kamarádku. Ale to se ty lidi vlastně nezabil. Tu ne, ta ulítla. Ty jsi věnoval život, jo? Ale teď zabiju každou, která přiletí. Večeře se bude Teď to podávat. fakt vypadá jako šlechta pro medvědy. Hele, a zaber... Nevařej cirkusu totiž, vole. Nevím, tam jsem nikdy nedělal, no, ale je to dost možný. Martine, zapracuj na tom, na YouTube jde jenom 20 minut a už to děláš 15. Ty vole, musím přijít. Ale a teď to nevypadá jako guláš, jo? Ne, vypadá to jak něco úplně jinýho. Dal jsi tam dost koření? No a ještě to ochutnáme do. Aby to bylo dezinfikovaný, protože jinak je to hazard se zdravím. Už já to tam vysyp všechno, ať to má nějakou chuť. Neboj se, ale to má takovou chuť, ale. Jsem dal ten chleba. Teď se jako kočička hadr, vole. Nakonec musím opakovat tam všechno dál. Kdybych to věděl. Tolik surovin, Jdeme, pánové. to babice nepoužije za celý rok. Protože to nemá. Máme hotovo. Ty vole, to smrdí. Ale dobrý to je, ty vole. To nemohu říct. Co? Jak se do toho leze. Ne, oni jsem nebyl, ale myslím si, že to je stejná úroveň. Takže kvalita? Ty vole, na vojně nám vyvářeli, tohle bys mu tam vyklopil na hlavu. Já si vezmu od tebe krejček, pak ti ho dám, mám tam vzadu. Ale něco na tom je, vole, ten kečup, vole. Dobrý, ne? Zachránil to, Je to dobrý, ne? ale dal jsem do toho sekanu, teď to nevyhodím. Pak ti je to ale... Byl mi